Přátelé, já vás zdravím. Dneska vidíte prázdný stůl bez myšiček. A já vám teďka ukážu proč. Protože... Božínku, růžový pivo. To by myšky asi nerozdýchaly tohleto. Ty vole, to je hnus. Ještě, že jsem si dal jenom malý, ale já jsem to věděl. Božínku, to není jenom růžový pivo. To je celý růžový únor, pičo, vole. No tak to je hezký nadělení. To je hezký nadělení teda. A víte, kde jsem? Jsem u medvídku. Takže tohle pivo si radši nedávejte. No tak si ho třeba dejte, že jo. Ale pokud mám říct svůj názor, tak mě teda nechutná. Ale je takový růžový.